utkání s Brnem s výsledkem 0-0. Trenére, jaká pozitiva vám toto utkání dalo? Tak celkem dobře jsme byli organizovaní, když nebudu počítat poslední 4 hodinu, kdy jsme úplně vypadli z role, ale celkem pevný vzadu. A začátek druhého poločasu, kdy jsme měli 3-4 šance gólový, tam bychom potřebovali samozřejmě, aby jsme byli produktivní, ale víceméně to splnilo účel. My jsme vystřelili 2 jedenáctky, kromě Martina Noska, a v podstatě jsme spokojení. Máme konec ledna, začátek jarní části se blíží. Už se nějakým způsobem krystalizuje například základní sestava? No tak nějakým způsobem to v hlavě máme, ale můžu do toho zasáhnout ještě zranění, nebo někomu může jít ta sportovní forma dolů a někomu naopak nahoru po té zátěži. Takže někdo tam možná má blíž, ale to se může změnit. No. Dneska se staví 2 testovaní hráči, byl to jejich poslední zápas na testech? Tak myslím si, že u Martina Noska, pokud se domluví podmínky, tak ten tady zůstane. Máme o něj zájem a u Tita ještě uvidíme, trošku nás tlačí čas, protože tam je nějaký konec přestupního termínu u cizinců a tam musíme být rozhodný a je to na váškách. Díky moc a hodně štěstí.